Luca, Luca! Tam jedeš, tam nevidím. Představ si, že by jezdil jenom takovýhle auto, jo? Tak jsou ty opravdu pěkná nuda teda. Thank you.
Čekala za mě, co je. A za mě to. Thank you.
S tím už letím? Posunulo někam jinam. Isan Navara. Bývá se mi desky.
co? A zvejdem tak za tři platy. Koulat se bylo tak Tady jsou se, myslím. Tady jsou se rozměry.
Ty třeba 30x, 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 ale to je celkem celé ty 33, že jsou 12 a půl kým, to zbytečně široký. A tam přešná je na půl. Ale by mi bylo líto, že mají po cestě. No to je jasný. A tež vlastně 33 a ve 12 a půl. Akorát, jak dá, že všechny posměrují, tak není co vás to. Dopředu to jede furt, ale jak to člověk zacouvá, tak je to. Já protektory, a ty jsou směrové zrovna. Aha. No, já nemám paměť.